tady jsme se letos rozhodli jít na ples, ačkoliv jsme na jaře nebyli, protože se nám to zdalo příliš drahé, tak jsme si prostě řekli, že půjdeme teď. A sice se nám to zdalo pořád drahé, ale nakonec jsme obětovali ty peníze, protože jsme slyšeli, že Voroněž je strašně pěkná, tak a nikdy jsme tady nebyli, takže se tady konečně podíváme. Tak konečně jsem se převlíkla, dostala jsem se do šatny a tam jsem si odložila. A teď se chystáme si zajít pro welcome drink a potom doufám, že si vyzkoušíme swingovou kapelu, kde nás budou učit ty kroky, takže doufám, že to si užijeme. A taky se těšíme na 100 zvířat s jejich hudebním repertoárem, který bude určitě velmi zajímavý. Žádný, že jsem mrečel a měl jsem hysterák, ty už mi neutečeš. Se nám se nekoná, my dva ho nenapsali. A nikdo mi už to nás trázej, na mě stále, nic se mě ani já. Ani ty zlaty je lepší. Pojď zbaží na běhách, co nikdo nenatočil. Nebylo nic, já je tedy strach chvíl. Můžem si teď dát sednout, nebylo nic. Co je to s tebou takhle po ráno? Co pak máš, pokud to do mě mít citu? Swing jsem se teda naučila od kamarádky, která naštěstí dávala pozor a nějaké kroky mě naučila. Ale bohužel jsme si ho nestihli zatančit, tak doufám, že dole bude ta možnost. Začalo to zvláštní, že pokračovat třeba tak, že zůstaneme tady. Takže to můžeme... A momentálně se nechávám opečovávat a malovat, protože jsem to doma nestihla. Dneska jsem ještě měla zkoušku, takže jsem ráda, že jsem vůbec přišla na čas. Takže aspoň využívám této možnosti se nechat namalovat od profesionálů. Tak doufám, že mi to bude slušet. A že se mi to bude hodit v šatu. Takže už je konec plesu a teď už se chystáme pomalu domů, protože zábava tady končí a přesouvá se to všechno na favál, ale bohužel já v těchto šatech asi na favál nepůjdu, takže navíc mě strašně bolí nohy, takže už jsem si musela sundat i boty a už se těšíme domů, už se těším do postele, takže asi tak, ale byl to fajn ples, jenom to bylo hodně náročné, protože jsme se teda moc nezatancovali, byla tady hodně taková mainstreamová hudba, což asi v takových šatech a v takových botech si moc nezatancuju jako na diskotéce, takže jsem čekala, že si více zatancujeme takhle ty klasické tance. Swing jsem bohužel prošvihla, ale tak třeba příště, na nějakým jináčím plese.